Co bude, doktore? OK. Já mám foťák, nekrát. Švab. Falke, falke. Ardeny jsou zvláštní dneska. Míkům se nechce padat na zem. Určitě, ale je potřeba nějakým způsobem konsolidovat obranu, protože jednotky jsou všude možně roztrhané. Takže tady Falke, hlásí se mě Falke 2. Falke 2, podařilo se nám na sebe navázat útok. Následně jsme na míky odlákali a teď se držíme v naší šutlachně. V které pozici se nacházíte? Na vaše postavení nebo? Nejkšísel, ich mým kamarádem. Jsme v naší šutlachně, jsme tady opevnění, máme tady jedno kéško, ale celý les kolem nás obsadili Američani. Máme tady poslední opěrný bod, za námou už nic není.